a Venda Kopáček mi to taky nenechal, jo. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Třicátá jubilejní rally Vyškov potvrdila, že tato soutěž má rozhodně co nabídnout fanouškům i soutěžícím. Byla to velmi povedená soutěž a ze všech stran slyšíme chválu na milý, příjemný pořadatelský tým i přívětivý časový harmonogram, který divákům dovoloval stihnout více rychlostních zkoušek. Celkové pořadí v cíli 30. rally Vyškov. Vítězství si odváží Adam Březík, který po chybě na 4. rychlostní zkoušce dohnal ztrátu a vrátil se zpátky na první příčku, kde se do té doby pohyboval. Druhá příčka Vojta Štajf se ztrátou 8 vteřin a 5 desetin. Na třetím místě Martin Vlček, který ztratil 43 vteřin a 5 desetin. Čtvrté místo, milé překvapení, posádka Michal Horák, Ivan Horák, kteří v cíli mají ztrátu 1 minuty a 11 vteřin. Pátý Karel Trněný, který se v samotném závěru soutěže o jednu příčku posunul. A na šestém místě David Tomek, který ztrácí minutu a 40 vteřin. Váže pravou 4. 30. Levá 2, 2 minus přes a 50 brzda pravá 6. Tak Davide, jak ti klouznul celý ten Vyškov? Výsledek je asi slušnej. Slušnej, já jsem měl takový očekávání, že bychom třeba mohli být pátí, že bychom mohli zbavit s Karlem nebo s Michalem, ale ukázali nám, že jsme byli tady rychlejší než třeba my v Příbrami, ale šestý místo asi není úplně nejhorší. A hlavně to auto je celý, že jo? Ten taky se občas nezdaří a to si myslím, že taky zaslouží jako úsměv na tváři. Ale tak kdyby byl 28, tak jsem pořád šťastnější než loni, takže na, co se týče tady toho, tak jsme úkol splnili. Auto je celý, můžeme se zase chystat na další závody a je to takový klidnější určitě. Rychlostní zkoušky vyhovovaly, bylo tam něco, co se ti nelíbilo třeba, víš co, dneska všichni to chválej a bych chtěl slyšet, aby mi někdo řekl něco zase šťavnatýho. Já nemám asi, co bych vytknul, ta Ivanovická brána, ta mi nesedla, ale za to nemůže ta RZ, za to můžu já. Jinak pořadatelsky myslím, že je to zvládnutý pěkně, mě to připomíná takový jako pačev, když se to jezdilo jako sprint, takový domácký. Není okolo toho nějaký velký halo, je to tady příjemný na trénování, na závodění, mně se tady strašně líbí. Tak i když jsem chtěl slyšet něco šťavnatýho, tak stejně mě ta tvoje odpověď potěšila, protože když je něco fajn, tak máme říct, že to je fajn, takže ti děkuju. Já tobě a šťavnatýho mají tady moc pěkný holky, a toho ty jsi určitě všimnul. Ne, já se vůbec po nich nedívám. Dobře, tak tomu rozumím, tak díky, čau.
Karle, vypadalo to furt, že si z Vyškova povezeš bramboru a nakonec v samém závěru ti tady soupeři předstihli. Byla tam nějaká chyba z tvojí strany? Já si nemyslím, chyba byla velká, že jsme nedali správný gumy. Jak se dá tady v tom počasí, když je sucho, teplo, zvolit nesprávnou gumu? No tak musí dát novou, my jsme chtěli pošetřit, takže to jsme nedali a to byla chyba, takže jsme se to nikdy nestalo, že jsme se zhoršovali na vložka. Jsme měli pocit oba hrozně dobré a když jsem potom viděl ten čas, tak jsem byl taky trošku demotivovaný a možná se to na těch posledních dvou vložkách projevilo, že jsme nechtěli jako riskovat a nebyla v tom ta šťáva, takže jako asi jenom výkonem, no bohužel. A celkově, jak hodnotíš letošní Vyškov? Tak je to úžasná soutěž, já to tady mám opravdu strašně rád, díky pořadatelům za to všechno, co tady předvádí, akorát jsem letos ten harmonogram časově moc nepovedl, byl strašně dostáhný a už jsme byli z toho takový unavený, takže možná to je důsledek toho, že jsme potom nejeli to, co jsme měli jet. Tady si nás tvůj spolujezdec fotil, tak zkus ohodnotit jeho výkon, ale si neodnunk. Jo, odnunk mu zájem, Kristian byl bezvadný, vždycky je perfektní, takže... My se na ty víkendy vždycky hrozně moc těšíme, strašně to užíváme. Tak zdravíme fanoušky i tvýho spolujezdce. Díky. Děkujeme moc. Michale, pěkný výsledek se ti povede tady ve Vyškově, vy jste se hodně tahali s Kájou Trněným, no ale nakonec si ten šťastnější ty, jak se ti to povedlo ke konci takhle zrychlit? Tak už jsem do toho dával, co šlo, snažil jsem se, já si myslím, že mi hodně pomohla ta barunka, takže teď byl jsem hodně rozjetý a zkušenosti, že tady s tou čtyřkolkou je to jenom o zkušenostech, takže to mi hodně pomohlo, takže za to děkuju sponzorům, že mi to umožnili a že jsem mohl zrychlit. Vylekalo tě tady něco na Vyškově na rychlostních zkouškách? Ne, vůbec. Já neměl jsem žádnou krizi, úplně všechno v pohodě. Ono je to hodně rychlý, takže takhle jako ne. Přemýšlím a fakt ne. Na barunce jsem měl, ale tady ne. Teďka nás čeká Rally Morava, což je tvůj úplně domácí závod. Jak na to myslíš teď tady v tu chvíli? No, to budu mít, doufám, že mi to nebude moc svazovat ruce, protože vlastně náš hlavní sponzor to zaštiťuje tu soutěž, takže bude tam i hodně pozvaných hostů, takže bude to zajímavý. No, doufám, že to nepokazím. Tak pozvi tady fanoušky, ať se přejdou na Rally Morava podívat. Určitě je zvu, budeme rádi, že ji uvidíme, ať se staví u nás ve stanu. Díky. Tak jo, tak děkuju. Každá rampa se počítá, každý body se počítají, takže z Vyškova asi pojedeš spokojený. Jasně, už se tam těším pro ty hrnky, nejenom za holčičky pořád, že jo, ale taky za nějaký výsledek, takže spokojenost, dobrý, jsme rádi, že jsme tady a auto je bez újmy, v podstatě žádná práce mimo umytí, tak jsme docela rádi, hlavně mechanici budou rádi. Ono se asi o tom v tom případě blbě mluví, jestli jsi tady z Vyškova odvést něco, co využiješ ve své další kariéře, nějaký další poznatek, nebo bral jsi to jako čistý rutinér? Už se já mám za to, že po barunce, kterou jsme absolvovali, už je všechno ostatní snad jenom test, jako jo. To dneska jsme do toho sedli a už jsme venku a už je cíl, takže to nebylo tak, že by nám to jako nějak dalo extra zabrat, to jako určitě ne, po tom, co se dělo minulý víkend, ale každý závod je třeba brát prostě s respektem a s pokorou, protože těch šancí, kdy můžeme udělat chybu a fatální, tak těch je tam strašně moc, takže respekt za vše okolnosti. Dalo by se říct, že dneska tě třeba ty sprinty baví víc než ty dvoudenní závody? Určitě jo, já strašně bojuju s časem a tady toto je paráda, včera jsme sem přijeli, dneska jdeme domů, žádné 3-4 dny, jak se říká v cizí posteli, to už na mě není.
Vojto, z mýho pohledu se tvůj, nebo váš výkon v autě Sedíte dva dá ohodnotit asi jako mazácký. Vy jste se tahali hodně s Mladěsem, s Adamem Březíkem, no ale on zatáhl víc a vy jste si asi řekli, že mu to necháte, ne? Ne, my jsme si řekli, že nepřekročíme určitou hranici rizika a to jsme dodrželi, protože si myslím, že to by to bylo jako zbytečný. My jsme chtěli mít 5 započít jako výsledku, protože se počítá 5 výsledků na konci sezóny nejlepších a my máme teďka 4 druhý místa a 1 třetí. Adam má 3 výsledky, jo? Takže samozřejmě hele, do toho může stoupit takových faktorů, stačí, aby udělal zase nějakou takovouhle chybu jako dneska v tom JZD. Nedojel jeden z těch dvou závodů a máme to doma, jo? Takže ono samozřejmě já se tím už nepojedu, protože v té době pojedeme FIA Motorsport Games s historikem, jsme nominovaný za český tým, takže pojedeme za 14 dní Moravu a tam chceme dojet zase co nejlíp, tady nám Adam dal jako takovou šancičku, ale na rozdíl od Erika prostě jako to se vrátil na to první místo a teď jsme si říkali, já jsem rád, protože to celkem udělalo ten závod a myslím si, že i pro toho Adama jako je to určitě, že taky jel ne v tlaku, nechci říct, že jsme nějaký extra tlak, že jsme vlastně vyhráli jenom tu jednu vložku, ale ráno, když zjistili, jsme mu dali jenom 4 desetiny, tak si myslím, že musel trošku přidat a vlastně celou tu soutěž i sám mi říkal, že jel vlastně jako že se snažil, jo. A to je dobře, že ty mladí kluci se musí snažit, musí si to zasloužit a to je posouvá dopředu. Mě už to nikam dopředu neposune, já se naopak snažím, abych si udržel to tempo jezdecký, tu kondici, jako mám. Mně už se to asi jako zlepšovat nebude. Dneska s Frantou jsme měli asi 2-3 takové jako místečka, které se nám úplně nelíbilo. Dokonce jsme jednou jeli nějakou trávou, ale nic tam nebylo. A jako dobrý, auto je celý, na Moravu je připravený a jak já říkám, jako na golfu, málo kouříme prostě. Asi jsme málo kouřili a tím jsme prostě nám těch pár vteřin chybělo, ale to si dělám legraci. My jsme spokojení s tím letím. Hele, třeba přijde covid, já ne, že bych si to přál. A pak někdo řekne, už ne. V setí nebude, a rozumíš. Takže my prostě furt tu naději máme, ale samozřejmě já bych to chtěl, když už teda jako ten titul, tak bych ho chtěl získat samozřejmě na sportovním poli. Jo. No a to znamená, že by to chtělo na té Moravě vyhrát. To jako vyhrát release, nebo vyhrát pohár 2+, bez vítězství soutěže, to by bylo takový jako... Hele, víš co, Venca Pech mi přijede do Plzně. Jediný sprint, který on jede prostě doma v Plzni. To je lump. Vyhraje a ještě se mu to auto neposere, jo. Všude jinde se mu to sere, furt nějaký problémy, ty bude tady na Barumce někde jezdí prostě po příkopech a tohleto. A na té Plzni nic, sebral mi to první místo. Pak mám šroub v gumě prostě na Příbrami a Venda Kopáček mi to taky nenechal, jo. Bylo mi blbý za ním jít a říct, hele, Vendo, nechtěl vyhrát, to jsem nechtěl, jako jo. Takže se mi to furt nedaří, aspoň toho Erika CZ, že jsme o tu desetinku, to mi udělalo radost v tom fullneku. No a tady říkám, Adam si to zasloužil, prostě, jako je rychlejší prostě. Já pamatuju ještě dobu před 2 lety, kdy jsme mu trošičku dávali a loni se to trošku jako už jako překlopilo na tu druhou stranu, no a dneska už jako na něj za normální okolnosti nemáme. Ani s Pólem, to je jako... Hele, dvojnásob se na tu Moravu budeme těšit. Já ti děkuju tady v tu chvíli. Díky. Já ti taky děkuju. Levá 4 delší tyče, konec málo. Do pravé 2 minus full. 70 přes levou málo. Do pravé 3 málo. Do levé málo. Do pravé 3 málo. 50. Adame, gratuluji k dalšímu vyhranému rally sprintu. Letos to vypadá, že ta rally sprint série ti sedí. Auto ti mechanici seštupovali krásně. Téměř to není poznat. No a bylo to jednoduchý tady ve Vyškově? Asi moc ne. Tak především patří velké poděkování mechanikům, kteří to dali dohromady a my jsme mohli dál jet. A jinak každá soutěž je nějakým způsobem těžká, takže určitě nejde říct, že to tady bylo jednoduché. A koho se bral tady, řekněme, za největšího ze soupeřů, kdo na tebe nejvíc tlačil? Kdo tě donutil udělat tady tu chybu, kterou jsi udělal? Myslím, že tu chybu jsem si vytvořil sám, myslím, že tam jako... Když jsme měli 10 vteřin náskok, tak ten tlak tam žádný nebyl, ale samozřejmě Vojta jede rychle. Tady ty závody mu sedí, hlavně s jeho pólem, takže museli jsme se snažit, neslákali jsme se. Ten výsledek, který máš tady z Vyškova a který máš i z Fullneku, 2 vyhrané soutěže, tak to ti dává docela slušnou naději toho Vojtu ještě dohnat a předehnat. Tak to tak trochu doufám a proto pojedem ještě Moravu a Vsetín. Adame, gratuluju a... Příště do cíle bez tady těch kosmetických vad. Já doufám, díky.
Doufáme, že se vám tato jubilejní vyškovská soutěž líbila. Děkujeme, že jste se dívali. No a když jste si předplatili videonovinky na Hero, tak máme ještě větší radost. Mějte se krásně, zdraví vás Mravenec.